I do my dance while I'm kind of... Nepušuj mě, prosím. Ne, nepušuj. Já ze zvuky. Kam ti veček ti tam jak spamuje? Já, tak, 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 můžeš se uklidnit. Nět. Já mi vzal máme. Co mám dělat? A co mám dělat, pičo, když má... Čeká. Mám prostě dobrý aim, trefím ho všechno. A všichni mají šíli! Osmdesát, Maťa. KAMOŠKA! Takže já jsem to věděl, že půjde. Můžu? Ok, jsem rád. Co to je za hru? Nevím. Nevím. 10 minut takhle tam stojím a si mu ukazuju vzduch a pak mě zabije skrz schody. Zábava! Come on. No one train us. Nasranej bridge, skurvenej do piči! Proč Manuela? Ne, mě ty arény nebaví, přesně kvůli takovým kokotům prostě. Měl v životě dobrý spawn, spawnul se v posraný Anglii, tak všechno vezme na první, kokody blej. Nebudu hrát arény, ne, nebudu to hrát do píči, nebudu. Ne, nebudu to hrát, se jeba. I do my dance while I'm